Český YouTube na první pohled působí jako jedna velká komunita, spolupráce, společný videa a spousta úsměvů. Jenomže za tím tak jsou i nějaký ty konflikty, které trvají někdy i docela dost dlouhou dobu a je tu spoustu youtuberů, kteří se vzájemně ignorují nebo na sebe narážejí, anebo případně se dokonce i nesnášejí. Dneska se právě podíváme na několik těch případů, na který Big E udělal video, takže vemte si něco dobrýho k jídlu a pití, pleskněte odběr, pokud se vám líbí moje videa a my se na to rovnou mrkneme. Od youtuberů, kteří za svá videa skončili před soudem, až po youtubery, kteří se nesnáší natolik, že svůj konflikt museli vyřešit v ringu. Rovnou v kleci a rovnou v Clash of the Stars samozřejmě. Vyřešíš si beef a dostaneš ještě zaplaceno. A to se vyplatí. Jak Clashku, tak vlastně ním, víš co, oni si jdou si po krku, tak si ty krky rozmlátějí a dostanou si za to prachy, kámo, to je win-win situace. Akorát, že se stanou součástí Bizaru, takže jako to si prostě jednotlivý člověk musí říct, co se mu vyplatí. A myslím si, že Datlovi ty prachy se docela hodějí. Přestože většina tvůrců spolu vychází dobře, tak je tady několik výjimek, které se nedokáží vystát. Jak vypadají youtubeři, kteří se vzájemně A je Macek, Sugar Denča, já jsem mi to řekl, hele, jo, jste něco slyšeli? Já jsem něco slyšel, hele. Potom tady zahalený Psibík a Free Scoot, nevím, ale jako taková nejvýraznější, tak asi víme, kdo je takový nejvýraznější člověk ze všech. Zavídá třeba půlku obrazovky, ale nic jsem neřekl. nenávidí a jak se jejich spor vyřešil. Začneme konfliktem, který na naší scéně nikdo nečekal. Fizzy se Stejkem, ty jsou v chillu, bych řekl, že jako Fizzy byla i na podcastu, že jo, u Stejka a možná z začátku, jestli se nějak hejtili, ale teďka bych řekl, že jsou úplně v pohodě. Protože Fizzy a Steak jsou dva youtubeři s rozdílným obsahem i publikem. Tak jako hoši, to teda, protože Fizzy na 3letý děcka, které jim v úzovkách kazí mozek. Samozřejmě jasný, ty děcka to sledují, protože víš co, kámo, jsou v úzovkách ne naivní, ale prostě jako zajímá je to, no zajímá. Prostě Fizzy rovná se, vele, cringe a pro ty děcka cringe rovná se zábava, takže to. A Steak, kámo, je prostě pro ty jako fakt jako větší v úzovkách dospělejší a prostě fakt jako to publikum od těch 13 nahoru nejmíň, jo, prostě, že jako to není fakt pro malý děcka content. Ale myslím si, jako Steaka si myslím, že jako, kdybychom měli porovnat věkový rozdíl mezi Fizzyho cílovkou a Steakovou cílovkou, tak je tam rozdíl třeba 15 let, jo, reálně i někdy. A třeba 10 let tam bude rozdíl, podle mě. Vše začalo, když Steak natočil reakci na jedno z Fizzyho videí. To mělo Ježíš, koukám poprvé na Fizzyho. Fakt to bolí. Tak to jako, jestli dal do názvu, tak si jako asi nedivím, že možná Fizzy byl lehce naštvaný, ale tak nikdo nikdy neví, že jo. mezi diváky obrovský úspěch a tak se z jednoho videa stala pravidelná série. Reakce na Fizzyho sbíraly tisíce zhlédnutí. Jaký tisíce? Nejmíň 100 000 nebo miliony, kámo. Každý video reakce na Fizzyho tak měla x stovek tisíc, kámo, views během pár dní, jako, takže jako to je fakt jako asi jedna ze Steakových nejlepších sérií v úzovkách, jako, která fakt jako jela nejrychlejší. Jenže právě tohle Fizzy nesl těžce. Tady mi napsal zprávu na Instagram, kde mě žádá o to, abych na YouTube už netočil reakce na jeho videa, protože ho obírám o zhlídnutí. Steak na nějaký čas od videí opustil. Avšak jednoho dne Fizzy vydal zvláštní video, kde otevíral krabici. Ježíšmarja, tyhle. Jako, hele, já chápu, že ty malí děcka se na to jako koukají rádi a jsou úplně zachvácený tím to a úplně jim vymírají mozky v úzovkách. Ale kámo, já si nedokážu představit, že bych se já na to koukal. Jako dobře chápu, kámo, ty 3letý děcka, kámo, tak mají vymletej mozek, kámo, koukají si na to, víš co. Ale ty jsou, kámo, rádi, že vidějí barvičky, všechno možný, kámo, barvičky, efektíky, vole, všechno možný. Ale já se na to koukat jako teď, tak mě asi odumře mozek, kámo. A začal bych tady skákat po zdech a skákat do zdí hlavně, kdybych tohle měl koukat celý, takže jako, kámo, to je prostě jasný, kámo, já jsem taky úplně mimo Fizzyho cílovku, takže jasný, chápeme. V níž se nacházel údajný vzkaz od Steaka. Milý Fizzy, když dosáhneš 1 Proč je to na hajzlu, sakra? Řekne mi někdo, proč to dal jako do záchoda? milionu odběratelů, tak budeme mít zápas v opravdovém ringu. Steak potom natočil video, kde řekl, že balík rozhodně neposlal, ale Fizzy mu vzkázal, že jeho výzvu k zápasu přijímá. Takže jo, rád si vyzkouším něco novýho a klidně s tebou teda do ringu Po půjdu. vlně reakcí Jako hele, co si budem? Kdo by nechtěl vidět fight mezi Steakem a Fizzym, hele? Na rovinu. Koho by to aspoň trošičku nezajímalo, jo?
fakt si šáhněte do svědomí a řekněte si, jestli byste to jako, že fakt nechtěl vidět, jo? A nelžete si sami sobě, jo? Protože 99% z vás by to chtěla vidět taky. Akcí na YouTube, které se po jeho vyjádření spustily, však postupně zájem upadl a k zápasu nikdy nedošlo. Ne vždy Jako hele, víš co, furt to můžu ještě dát jako času, ještě je dost, jo? Sejk má ještě kondičku jak řecký bůh a Fizzy ten ještě v mladém věku a prachy má, tak si může koupit osobního trenéra. Ale ne jako, bylo by to zajímavý, hele, už, co si budem, bylo by to jako fakt zajímavý. však spory zůstanou u videí a internetového hašteření. Příkladem toho je spor Aleše Psychopata Bejra a Petra Jelínka vystupujícího pod přezdívkou Pstruh. Hoši jako Bejr, to se nedá říct jinak, než že je to ne blázen, ale jako ty videa, co dělal některý, tak byly, jak to říct, zajímavý, jo, protože úplně nechci, by mi přišel Alešek rozbít držku. Úplně nechci, jo, nemám o to zájem, ale jako některý videa, kámo, měli jakože zajímavý, moc. Spor, který začal slovními útoky a narážkami, vyeskaloval až do klece. Pstruh prý slovně napadl manželku Aleše, který ho následně vyzval na zápas. Ajajaj, takhle si, to je už jak Will Smith a ten Chris Rock, jak si vzal manželku Willa do držky a pak dostal do držky. Takže jako další, nikdy si neberte ničí manželku do huby. Nikdy, nebo dopadnete jako Chris Rock. Přípravu o realizaci zápasu měla na starosti skupina youtuberů Swaglift, pro které to byla první zkušenost s organizací MMA. Ani samotný zápas neproběhl bez problémů. Už před jeho zahájením Bejr slovně napadal organizátory akce i svého soupeře. Vole, ten vy nevíte, co je do ženy? Ale dostaneš prostor. Vy to nevíte? V průběhu zápasu měl pak většinu času navrch jeho soupeř, který souboj nakonec Joj, jak ho vzal a hodil na zem. Pstruhu, vrať se do řeky, neubližuj Bejrovi. Ne, kámo, ale jako nandal mu dobře, kámo. Jakože fajnově ho smekl na zem. vyhrál. Bejr byl totiž diskvalifikován za opakované porušování pravidel. Ani prohrou Bejra to však neskončilo. Po zápase opět začal slovně napadat svého soupeře a na internetu se pokoušel zabránit zveřejnění záznamů ze souboje. No tak jasný, víš co, jež tady ten Pstruh je nějaký trochu macetější, bych řekl. Že tam na té fotce tak byl jako i namakanej, kámo. Jako zakecat takhle fight, který si podělal, tak to jako, to nevěští v nic dobrého. Záznam zápasu je nyní legendou českého YouTube a stal se předmětem mnoha reakcí a komentářů. Předchozí konflikt bychom mohli brát jako pomyslnou předzvěst zápasů v kleci mezi youtubery a influencery pod organizací Clash of the Stars. Však to je všude, kámo. Clashko, a vůbec nevím, jak to teďka je, ale kámo, do Clashe fakt šli jako, že všichni, bych řekl, jako všichni ty youtubeři, kteří v pozovkách nějako ztratili hype, šli do Clashe, nebo youtubeři, influencery hlavně, tam youtuberů ani moc nebylo, to mi datla, ale jako tam furt chodili kamo takový ty, víš co, ty, nechci říkat jako ne tak známí influenceři, ale prostě ty, co si chtěli v vozovkách nahnat čísla většinou, víš co, a hlavně rychlej cash, víš co, jako rychlej cash rovná se dobrý deal, takže jako... Právě tam totiž v roce 2022 vyvrcholil konflikt mezi Jakubem Smrekem, alias Freescootem a Markem Datlem Valáškem. Kamarádství, které mezi nimi bylo, rychle zmizelo v záplavě ostrých výroků na sociálních sítích. Oni se někdy kamarádíčkovali, to mi ani nějako nepřijde, že by jako se někdy nějakou extra kamarádíčkovali, víš co. A tak je to možný, víš co, já nemám inside info, já nejsem tamhle nějaký stalker, který by je sledoval, já ani jedno víceméně neznám, takže jako nemůžu úplně posoudit takzvaně. Předmětem sporu bylo i údajné žebrání při livestreamech na TikToku. Co mě nejsem na to sere, tak je v poslední době to, co dělá. A to jsou ty streamy na TikToku. Chce po dětech, aby mu posílali gifty a tím třeba utráceli peníze svých rodičů. Právě to bylo Jako TikTok streamy, kámo, kde žebráš o lidi a ti posílají, kámo, dárečky, ty vole, ti posílají tam růžičky, co to tam se kraje, tam nějaký kraviny, třeba Šopalo, Kadal to taky dělá, ale mně přijde, že reálně všichni TikTokeři to dělají, to je fakt jako kravy na tyhle streamy dělat, víš co. Nebo ty NPC streamy, ježiši Maria, kámo, to je ještě kapitola sama o sobě. O tom se ani bavit jako nebudeme, hele, to nemá smysl, jo? To bychom tady byli další týden a jediná věc, ke který bychom došli, tak by bylo, že bychom to rage quitli a prostě bychom rozmlátili, kámo, se vozet, já nevím, jo, protože to jsou fakt jako, kámo, nejhorší content creatoři v úzovkách. jedním z důvodů, Jestli si tomu vůbec
těm lidem tak dá nazvat, jo, protože to není content creator, to je shit creator. které vedly Freescoota k výzvě Datla na souboj v MMA. Součástí výzvy pak byla i sázka o oholení vousů. Lehkého soupeře si Freescoot rozhodně nezvolil, k čemuž se vyjádřil i v rozhovoru pro Extra.cz. Každopádně jsem si bral jeho, abych měl fakt motivaci makat, abych měl motivaci fakt něco dokázat a abych neměl nějaký úmysly, že bych se třeba na to vykašlal nebo to. I když to byla pro Freescoota premiéra v kleci, přípravu rozhodně nepodcenil a bylo jasné, že na sobě maká a věří ve výhru. Datle, obavíme, jak skončil tvůj trenér, přesně takhle skončíš i ty 25.6. Jako takovýhle hroty před zápasem, víš co musíš udělat kolem toho, halo, ať všichni přijdou, všichni se budou podívat, zaplatí prašule, tím pádem ty dostaneš prašule, tím pádem ty budeš happy, diváci budou happy, že udělají bizárek a organizace bude taky šťastná, protože taky bude mít prachy nečekaně. Musíš na to ready, že nebudeš brečet potom v koutě a vymýšlet si nějaký Zápas proběhl v Pražské Královce a byl napínavý od začátku až do Jak se na něj napřáh, kámo. Takovou dlouhou mu tam poslal, ale kámo, tvoje ruka neměří 2 metry, jako to, jako by si měl jít spíš blíž, běž skočit, víš co, přiskočit si, plesknout mu tam jednou a odskočit si, víš co. A ne stát, udělat hrc, natáhnout mu tam 4kilometrovou prackou a ani ho netrefit ještě. konce. Oba zápasníci prokázali odhodlání a fyzickou připravenost. A ačkoliv Freescoot souboj nakonec prohrál, v průběhu zápasu rozhodně nebyl za outsidera a v několika momentech měl navrch. V pozápasových reakcích pak oba mluvili o sázce, kterou si před zápasem dali. Datel prohlásil, že sázku ruší a ocenil poctivou přípravu soupeře. Freescoot se ale tak aspoň, že tak, víš co, jako vyloženě hračič, jestli si neoholíš vousy, tak ti podám před žalobku. To jsou jiní experti, samozřejmě joke, jo, všechno je joke. Jsem vlastně možná měl dát to pozornění na začátek, ale jako kámo, to se jako reálně cením, víš co, že jako ocenil přípravu, že jako oba dva se připravovali očividně jako, to je jako, to Datlovi cením, že jako, že, nebo jako, že hehe, vohol si hlavu, vousy, ať vypadáš jak troska. Ne, jako, je to nice, že to takhle v pozovkách zrušil. Stejně rozhodl slovu dostat a své vousy si pak oholil přímo ve videu. Sám Jo, tak to je potom o poctivosti a to se cení ještě možná víc. Že fakt byl poctivý, i když nemusel, tak byl poctivý a to se hoši cení, protože poctivost se vždycky vyplácí. uznal, že se dlouhá léta neholil a z pohledu do zrcadla byl hodně překvapený. Jeho gesto pak ocenili na Instagramu nejen fanoušci, ale také jeho soupeř Datel. Tak to ocení všichni, víš co, kámo, i když nemusíš něco udělat, tak i tak to uděláš prostě, tak jako to by měl ocenit každej, ne? Když ten, kdo ti původně řekl, že to musíš udělat, tak ti řekne, že nemusíš a to stejně uděláš, tak jako to je fakt jako o respektu už. Ani mezi reakčními kanály není o spory a slovní přestřelky nouze. Jedním z nich byl spor mezi Sibiřanem a Honzou Kuklou, vystupujícím pod přezdívkou Stay 12. Honza Zůstaň 12, ale to ani nevím, že vůbec nějaká taková kauza byla mezi nimi. Vím, že měl stej kauzu starým. Ne, jako, vím, že tam nějaký kauza byla, ale nevím, jestli měli mezi sebou, tak to nevím. Tak schválně, co pak tam řešili, jestli to náhodou jestli to nebyla nějaká ostřejší výměna názorů nebo něco takového? Uvidíme. se totiž objevil ve společném videu s dalším influencerem Tadeášem Kuběnkou, který mu dělal make-up a dával paruku. Honza předtím točil videa, ve kterých Kuběnku kritizoval. O to Ježíši, já nejsem vzor pro děti, Ježíši Maria. Já nejsem vzor pro děti! Já nedělám kouzelné školce, k***a! Mám to opakovat 100krát! Přijdu jak vycházet z kouzelné školky do p***y! Ne! A řekne mi sakra někdo, co tam Zůstaň 12, co tam do prčic dělá? Proč vypadá jak Elza, ty vole? To větší překvapení bylo, když spolu osudné make-up video natočili, což pak Sibiřan využil jako svůj argument. Na internetu, a to je, že Kuběnka se Stejem natočili spolu video tady a natočili video. Fatální chyba. Ne jako joke, ale víš co, jako využít content, tomu se říká recyklace contentu, kam, a to se co? Vyplatí. Kde Kuběnka Steje dělá na ženskou. Já se omlouvám, proti Stejovi nic jakože v zásadě v podstatě nemám, ale je to bizar. Si fakt jako furt nevidím, co je špatně na tom, že mě tady Pek maloval, dával mi na hlavu nějaký make-up a dával mi na hlavu paruku. Nebudu dělat, že já nejsem nastavený.
Sere mě to, tohleto, co on tady říká. Protože jsou to takový hovna, který jsou absolutně jakoby mě nic neříkající. Ve finále to jeho video je fakt úplně o hovně. Reaguje na video, který je prostě vtip, je udělaný z prdele, protože proč kurne? Na sociálních sítích fanoušci spí To je pravda. Proč ne, víš co? Jako víš co, svoboda kontentu, jako víš co, kámo, když jsi youtuber, tak si prostě jako můžeš natočit, co chceš. Když to ty lidi jako sledujou, tak jako proč bys to neudělal, víš co? Takže jako jasný kontroverze tam bude, ale jako jestli to někoho štve, tak je to jeho problém. píše stále na straně Honzy. Pod jeho videí i reakcemi Sibiřana mnozí fanoušci neviděli na videu s Kuběnkou nic špatného. Naprosto s tebou souhlasím. Sleduji tě dlouho a to video s Kuběnkou mě nijak nepřekvapilo, protože vím, že satirická videa točíš běžně. No právě, Korstej, že jo, tak dělá jako ty reakce a dělá je s humorem, že tam jako, víš co, že to nejsou takový ty typický reakce, kde jako, jo, jsem to takhle, je to tak, prostě, jo, neověřujte si informace, jo, to je správná odpověď. Ne, prostě dělá to jako joke. A jako, víš co, je to for fun, tak jako co? Je to video, kámo, tak jako, kámo. Taky nechápu, jak někdo může na základě něčeho udělat beef, víš co. Ne hovězí, ale udělat prostě jako beef, jako nějaké i v úzovkách spor. Jenom na základě jednoho videa, já bych neřekl, kámo, kdyby třeba, nevím, by se z něj stala ženská, já nevím, měl prostě třeba to, tak OK, to chápu reálně, že nějakou tu kontroverzi jako v úzovkách vyprodukuje, ale je to jen video, kámo, tak co? Objevilo se v komentářích pod videem. Ne každý spor a nenávist však skončí tak, jak veřejnost očekává. Perfektním příkladem je spor mezi Denny Kouřilkovou a Tadeášem Kuběnkou. Na první pohled to bylo energické tvůrčí duo. Denisa A takový zajímavý, jako já ani vůbec nevím, co tam dělal, jako podle tohohle tak to vypadá, že dělají podcast, ale jako jinak, tak fakt nevím, jeden kámo, hubená tyčka, druhý přesný opak tyčky, takže nevím, tam měl nějaký beef potom mezi sebou, že si tam asi něco udělali, vím, že něco tam takovýho bylo, jo, ale co, tak to netuším. Kouřilková alias Sugar Denny a Tadeáš Kuběnka spolu tvořili populární podcast, kde mluvili otevřeně o kontroverzních tématech a osobních životech. No právě. Ale osobních životech jiných lidí, což tak jako dost naštvalo dělat, tak jako podcast je doslova jmenoval kontroverzní, takže jako tak kontroverze tam co, prostě čekat musí, když se to tak jmenuje, ale probírat něčí jiný životy, to je fakt jako nejhorší věc, co můžeš udělat. Povíme si o tom, jak Denny to trošku rozpráděla v Portugalsku, jak potom málem umřela v Londýně, o tom, jak já jsem potom málem umřel, protože mě unesl mafián a jak jsme si porádně zatkali. Lidičky, Co? Kámo, dobře. Konec. Já na to koukat nebudu, kámo, na tohle sto. Na to nemám nervy. Kámo, co to je? A proč to říkáš, kámo? Prostě ježišmarja. Dobře. Pokračujeme, když se mi moc nechce. jak jste možná viděli pár měsíců zpátky, řešili jsme to v jednom podcastu, tak Datel Dalba řekl Vánocům dárek na puštění. Takže máme tady nějaký jedince, kteří se tady opakují víckrát a byli i v videu před. Jako napuštění, vole. Nepustili koupel, nebo já asi vím, co myslej, bohužel. Takzvaně jí dal jako váš dárek dítě. Samozřejmě Čáp mu ho přinesl. Teda i jim, nevím, samozřejmě určitě to byl Čáp, jo, rozhodně. Na 1000%. Tím, takže nějací lidi se prostě těch kauz. Co to je za brýle, však to vypadá, kdyby byl tučňák a bagr zároveň. Co to je? No co tučňák a bagr? Tučňáka motýl, ježišmarja. To nezbaví nikdy. Ale každá nerozlučná dvojce může narazit na střet s realitou. Ten pro ně nastal potom, co Kuběnka prodělal psychózu a skončil na psychiatrické Kamo, ježiši, to je tak hrozná fotka, kámo. klinice. Ačkoliv hned po této události Samozřejmě jasný, kámo, o tom je tam žádný joke, kámo, když skončíš jako na úzokách na psychiatrii, tak kámo, o tom jako se fakt jako joky nedělají, jo. Když kvůli něčemu, ještě k všemu internetovému, tak skončíš na psychiatrii, tak to už jako joky stranou. lidé spekulovali o jejich hádce. Na jejich společném YouTube kanálu Moji oblíbení tvůrci, to tak. To jsem neslyšel, ale jo, protože jako chápu jasný, kámo, některý holky, lomeno kluci, tak jako můžou mít rádi, víš co, ale já ta cílotka úplně nejsem, jo, takže. ale později vyšlo video, kde Denisa s matkou Tadeáše celou situaci vysvětlili. Avšak po návratu Tadeáše z kliniky začaly dramatické hádky. Denisa s Tadeášovou nejlepší kamarádkou slibovala, že veškeré peníze, co podcast za dobu jeho nepřítomnosti vydělá, si rozdělí 50/50. To se ale nestalo a místo toho následovalo vyřazení Tadeáše z podcastu a vytvoření nového dua právě se Simonou. Ajajaj, takhle. Když někomu podrazíš nohy a hodíš mu tam klacek před nohy a podrazíš ho. Ajajaj, to se nedělá, Macku.
Co vy jste se zdrželi a teda nic. Po tomto kroku následovala vlna reakcí a videí ukazujících zákulisí celého jejich vztahu a podrobností. Ostré reakce ze strany Denisy se střídaly s videí od Tadeáše. Kámo, tam vypadá, kámo, kdyby neměla obočí, kámo. Co to je? Řekl mi někdo, co to je? Já se na to koukat nechci, já to radši zakryju. A ani jeden z nich nešetřil detaily ze soukromí toho druhého. Kámo, vytahovat soukromí, to je taková sračka, kámo. Vytáhnout něčí soukromí na to, abys měl, vole, views a hype v uvozovkách, tak kámo. To je ta nejhorší věc, co můžeš reálně udělat. Včetně rodiny nebo užívání návykových látek. Oni užívali návykové látky? Dobrý, já už jsem slyšel všechno, já už můžu si jít, kamo, čvachtat do bazénku, ty vole. Krátké odmlce pak internetem proletělo video, kde Denisa údajně dostala květiny od Tadeáše. To, co původně spousta lidí komentovalo s nedůvěrou, později ve videu potvrdil sám Kuběnka. Toto gesto nebyl podnět k opětovnému obnovení podcastu a přátelství, ale spíše nabídnutí jakéhosi míru. Dalším okamžikem byl však rozchod Denisy s přítelem Yunusem. Ten si Budu mít cukrové kóma. Nemáš už náhodou? Máš cukrové, kóma ještě ne. Kámo, jakože cukrové kóma, to je něco. nejspíš něco začal s jednou nadšenou faninkou Kuběnky a Kouřilkové, načež ho dvojice před ní varovala a poprvé po odmlce to vypadalo, že se schyluje k usmíření. Od roku 2025 se navíc vzájemně znovu setkávají. Ajajaj, kámo, v šatičkách hezky pěkně. No jo. Špuntík do přehrady. Všechno je joke, jo, hoši, všechno je pro zábavu, takže klid, nechci přečelku, je to fakt jenom joke, všechno. A natočili spolu i společné video. V únoru dokonce ještě společný videjko spolu natočili. Usmířeníčko ve velkým, kámo, takže celý spor úplně k prdu. V roku 2025 celým internetem proběhla hromadná předžalobní výzva. Ajajaj, už je to tady. Na chvíli, na kterou všichni čekali, kámo. Předžalobní výzva od Taryho. Pro skoro sakramensky všechny youtubery, co na něj dělali reakci. Tohle se proletělo jako internetem skrz na skrz, kámo. To bylo fakt jako asi největší reálně kauza, co kdy jako na českém internetu, spíš možná YouTube, tak jako kdy byla, protože kámo, předžalobky, tak to se úplně jako neposílalo nikdy, víš co. Kterou podal Taras Povorozník alias Tary na reakční kanály, které o něm měly ve svých videích údajně šířit lživé informace. Celý spor odstartovalo video z večírku natočené na podzim 2024 v pražském klubu Sasazu, na kterém byl zachycen Tary po koncertě rapera. Jako neříkám nic, nebudu říkat, jak tam vypadal, jo, ale jo, nevypadal úplně, že čer se jako kdyby vstal zrovna z postýlky, úplně plný energie, dal si ranní kávičku a šel pracovat. Úplně to ne, to spíš až večer. Spíš ta večerní část, kdy už máš práce po krk a jdeš si užít. Ektora. To se během pár dnů stalo terčem reakčních kanálů komentujících hlavně jeho chování. Jako ještě, aby ne, kámo, máš tam borku, doma máš manželku a ty dáš pusu, kámo. Jasně, jako je to snad jenom pusa na tvář, víš co, ale jako já bejt třeba jeho manželka, já jsem chlap, vole, jo, takže jako manželka nebudu nečekaně, ale kámo, já třeba bejt stáně, tak jako mě to naštve, jako když mají, kámo, dítě doma, že jo, to mají i druhý, myslím, jako. Což jako gratuluju tady mu, jo, že má už 2 dítě, se mu to podařilo, ale jako kámo, já třeba, mě by to třeba naštvalo docela, ale samozřejmě to je čistě to, jak to vzal Stáňa, jako jo, jestli víš co bylo jako, že ale tak jednou se stát může, že jo, v pohodě, tak jako, jestli to bylo jenom pusa, což samozřejmě bych řekl, že asi určitě, protože tady zase není takovej vůl, aby udělal něco víc, že jo, ne, samozřejmě, tak si myslím jako, že v pohodě, no. Když teďka mají ještě druhý dítě, takže asi úplně v pohodě, jo. A ještě jednou gratuluju. Právě již zmiňovaný Stay 12 byl jedním z... Soudík je tady, kámo. Fakt jako se divím, že to fakt dotah tady až k soudu, jako kámo. A reálně, já nebudu říkat, co jim řekl, jestli to fakt nikdo nevěděl, tak jako kámo, žijete asi pod kamenem, protože tohle, jestli jste neviděli, tak jako žijete fakt jako pod kamenem a měli byste si naučit, co za král znamená internet. Jako reálně bych řekl, že i vaše babička tak pravděpodobně ví, jako co to je. Tohle ta kauza, takže jo, ale jo, tohle to byla za mě ta ne nejlepší kauza, ale jako ta fakt jako nejznámější ever, jako co kdy byla na českém internetu. Z nejvýraznějších komentátorů a ve svém videu spekuloval o tom, zda byl Taras pod vlivem návykových látek. Jako hele, tohle to říká jako čistý můj názor, za nikoho neútočím, jo, ale Leholin si tam vypadá jako,
Hele, neříkám, že to jsou drogy, kámo, mohl být prostě jenom napitej, víš co, a kámo, stačí, kámo, aby se trochu víc napil a kámo, už to s tebou hází a už si pomalu nic nepamatuješ. Ale neřekl bych, že to asi byly drogy, ale tak nikdy nevíš, víš co. Možná byl jenom nemocnej a dal si čajíček s drubem, víš co, to stačí bohatě. Po obdržení předžalobní výzvy některé reakční kanály natočily video s omluvou a původní reakce stáhlo. Tak to dělali, že jo, takový ty menší youtubeři, víš co. Ty prostě, kámo, nemají těch 150 nebo kolik táců chtěl tady, takže ho radši naotočili, že jo, omluvíš co, aby, protože kámo, když jsi malý youtuber, kámo, tak nechci riskovat žádnou předžalobku nebo cokoliv, ale třeba Steak, tak tento úplně vymilkoval, kámo. A ani se tomu nedivím, protože, kámo, udělat z toho ještě merch, kámo, tak to jako, to je něco. A až teďka jsem si všiml, že tady jak je ta předžalobka, jak jsem si všiml, že tam je s pozdravem Skibidi tvoje máma, vole. Hele, já viděl už podruhý úplně všechno a jo, hele hoši, mějte se, jo, hezky, nashledanou. Kámo, to tam úplně dát nemusel. Sám Stay se vyjádřil, že se jednalo o clickbait a hájil některé své výroky. Ačkoliv se Taras s pár reakčními kanály dohodl a předžalobní výzvu smetl ze stolu, u Honzy k tomu nedošlo. Na svém kanále začal Stay pravidelně informovat o průběhu celého procesu. V žalobě se kromě finanční újmy, která byla Tarasovi údajně způsobena, mluvilo i o zasažení do jeho manželství a poškození jeho vztahu i značky. Vaše příspěvky. A tak to nemuselo vyloženě to video jako kazit. Ne zkazit, ale v ozovkách jako podělat to manželství jako to video, víš co. Neříkám, že ne, ale víš co. Nemyslím si úplně, že jako to, ale nejlepší tady je v Klubu City jako klouzačka. To je jako fakt perfektní název. Zejména video s názvem Tady je v Klubu City jako klouzačka, zveřejněného dne 28. října 2024 na platformě youtube.com, dále jen video, obsahují nepodložené spekulativní a nepravdivé výroky, které se protiprávním způsobem dotýkají mého klienta a nepřípustně zasahují do jeho osobních práv. Strany došlo zejména v předmětném videu k nepravdivým obvinění klienta z užívání drog. Jedná se například o výroky sjete jako moje celoroční gumy, solidně vyplej, lítá v jiném vesmíru, sjete jako klouzačka, či tvrzení, že klient upřeně civěl. Takovým způsobem z něho, že dovozujete, že takový stav nedělá alkohol. No ale on opravdu upřeně civěl. No ne, jako... Je takový jumpscare, však to je, kámo, jak když jsi čert a máš vystrašit nějaký malý dítě, kámo. Jako tohle to je fakt jako fotka, když řekneš jako AI, ať ti udělá fakt jako creepy fotku nějakýho čertiska, co na tebe cíví zuby. Ale nevypadá zároveň jako čert, vypadá jako člověk. Sorry, ale nemůžete říct, že upřeně necivěl. V květnu tohoto roku došlo k prvnímu soudnímu jednání. Na něm byli kromě obou zúčastněných přítomni i fanoušci a někteří youtubeři. Výsledkem bylo odročení procesu a na další postup se bude čekat. Konflikty a spory na YouTube často začínají úplně nevinně. Za to za rozpadem youtuberských skupin stojí většinou mnohem víc. Hádky, pomluvy nebo dokonce okrádání vlastních kamarádů. Pokud vás zajímá, jak vypadají youtuberské skupiny, které se rozpadly a co za jejich koncem skutečně stálo, tak klikněte na tohle video a vidíme se tam. Tak jo, Big je, hele, fakt jakože skvělý video, úplně super. A aspoň jsme se dozvěděli, jaký youtubeři si teda, dá si šli po krvi, proč si šli po krvi hlavně. A jo, hele, můžete napsat do komentářů, která z těch úzovkách kaus, tak se vám líbila nejvíc. Budu moc rád, pokud dáte like, případně mě podpoříte odběrem, protože fakt mi to udělá neuvěřitelnou radost a fakt mě to podpoří. A my se vidíme u dalšího videa, buď Minecraftu, a nebo zase nějaký další reakce, a nebo něčeho úplně jiného. A jo, já se vám loučím, mějte se hezky a zatím čauko!